Tak jdou ty zaku na Zlín. Tak na Zlín hlavně za zabezpečení obrany, to bude důležitý, hlavně rychle neinkasovat, pečlivě bránit, no a z těch breaků udeřit na ten Zlín. Můžeme se ještě vrátit k tomu zápasu se Slaví, co si myslíš, že se nám tam povedlo? Tak hodně jsme se tlačili do brány, vytvořili jsme si plno šancí. Je vlastně obrana byla dobrá, neměli skoro žádné šance, takže musíme se od tohle zápasu odrazit a pokračovat v tom. Jsem se právě bavil s Honzou Hlaváčem, že vlastně ta samá hra by mohla právě platit i na Zlín. Myslíš si to samý? Myslím si to samý, prostě my když hrajeme 100% dozadu a všichni jsme koncentrovaní, tak můžeme porazit každýho, takže když tady s tím tam pojedeme, tak myslím, že máme šance. Co jinak očekáváš od toho zápasu? Tak bude to těžký zápas, jako každý zápas je těžký. Říkám, musíme se prostě koncentrovat. Musíme se prostě koncentrovat a vyhrát.